Dobrý den. Právě posloucháte tutoriál, návod na téma, jak používat webinar. Je to druhý díl tutoriálu od prvního dílu Stiford Webinars, kde jste se mohli dozvědět o tom, jak si zavést Stiford Webinar účet, jak začít používat tuto aplikaci, nastavit ji. Dneska se podíváme tak trochu na téma, jak si nastavit svou vlastní prezentační místnost. Abychom mohli ovládat tuto aplikaci, která je asi taková nejčastěji skloňovaná, nejčastěji používaná v oblasti těchto produktů, koukneme se na to, jak používat webinar. Protože je všechno v angličtině, bohužel nemáme tu českou lokalizaci, tak jsem nechal všechno v původním znění. Vy, kteří máte tu možnost si v prohlížeči nastavit jazykové nastavení pro češtinu, nastavte si češtinu. Sice bohužel ten googlovský překladač má takovou tu technickou úroveň jazykového překladu, takže kdo vidíte tu angličtinu v té podobě, jakoby Angličan přišel hovořit k nám, tak určitě si z toho neodnesete o mnoho více než i ten člověk, který se angličtinu učil několik let. Takže všeobecně to není praktické pro toho, kdo se neorientuje a potřebuje se alespoň něco dozvědět, to je dobré, ale ne všichni mají na počítači možnost tohoto překladu, proto ten návod zanecháváme v původním znění. Tak můžeme se na to kouknout, předpokládám, že máte už účet nastavený, zřízený, takže přejdeme přes tento odkaz. Chvíli to bude trvat, záleží na zatížení, jaké to má teďka večer. Tak ano, nacházíme se v prostoru stifordwebinar.com. Tady si můžete všimnout, už tu máme zavedené některé místnosti a v předcházejícím dílu jsme se dívali na to, jak tu místnost zavést, jak si vytvořit základní nastavení. Teďka se koukneme už na konkrétní místnost. Dejme tomu třeba tu poslední, kterou jsem zřídil právě za tím účelem, abych vám to mohl ukázat. Czech Slovakia Poland Training Room. Takže vy, abyste mohli používat jednu takovou tu video chat room místnost, prosím nejdříve předtím, než začnete vysílat, si zaveďte pozvánky. Na to se koukneme na konci nebo v třetím dílu tohoto návodu, jak si založit místnost a zároveň pozvat nějaké první návštěvníky té místnosti, čili rozeslat jim pozvánky na jejich e-maily a nastavit místnost, čili dopředu ji rezervovat. A Stiford Webinar funguje na tom principu, že pokud si nezarezervujete webinar místnost, nemusíte v tom daném vysílacím čase také vysílat. A ono zde prakticky máme těch 50 garantovaných míst, ale to jenom v tom případě, že si místnost zarezervujeme. A pokud si ji nezarezervujete, může vás někdo předběhnout a může prakticky počet všech návštěv pro tu jednu danou místnost vám vzít. Kolikrát se stalo, že jsme chtěli vysílat webinar, zadali jsme daný čas, že chceme vysílat, prostě jsme zapli místnost, počet návštěv pro tento moment je 0. Abyste tomu předešli, prosím zarezervujte si místnost předem na daný čas, nejlépe v pravidelné periodicitě, čili v opakování, dejme tomu, váš projekt se bude jmenovat seznamka.cz, budete pravidelně, dejme tomu, v pondělí nebo ve čtvrtek vysílat a dáte si to třeba na 15 hodin. Systém si bude pamatovat, že v pondělí a čtvrtek vysíláte, budete mít zaregistrovanou místnost na tento čas a tento datum a pozvete své hosty, takže tím pádem, že rozešlete pozvánky, máte předrezervováno. Takže koukneme se přímo na tu místnost. Zjistíme, jestli se něco děje. Jo. No tady to vidíte v praktické ukázce.
Zde je počet sezení, čili počet návštěvníků, které můžeme zadat na jednu místnost v aktuálním čase. Čili 350 sedadel přímo z té angličtiny je v současné době k dispozici. Ono se doporučuje si vzít na tu jednu místnost plus minus 50 účastníků, 50 míst. Sice ten produkt má k dispozici, že můžete nastavit až 500 míst při té jedné ceně, jenomže aby ten systém byl funkční a aby všichni se dostali k té možnosti vysílat a vytvářet další své transmise, doporučuje se vždycky si zarezervovat 50 míst, maximálně těch 100. Tímhletím číslem se zajistí, že se dostane na všechny prezentéry a tím pádem můžete vždy ve svém čase vysílat. Takže my si vezmeme také tento počet, ale pro tyto školici, pro tyto potřeby návodu si vybereme pouze těch 5, abychom dalším prezentérům nezabírali místo na serveru. Takže dáme 5 návštěvníků. Teďka se načte místnost, kde by mohli v současné době se přihlásit zároveň v jednom čase 5 návštěv, 5 lidí. A tady si můžete momentálně všimnout, že server nahrává data. Mezi počítačem a mezi serverem Skyforth Webinar se vyměňují údaje, tak aby to mohlo proběhnout, musí se nahrát veškerá data. Data z vašeho účtu, data ze serveru a data z vašeho počítače. Nahrává se rozdíl mezi pamětí, flashový přehrávač, Java. Postupně se konfigurují celkově to prostředí, abyste mohli vysílat. A nyní se spojujeme se serverem. Jak zde píšou, může to trvat několik minut. To ovšem zase závisí na rychlosti vašeho počítače, na rychlosti internetu. Tak, v současné době se nacházíme v místnosti, zrovna jsme se přihlásili, ano, teďka už to můžete vidět v reálu. Tady se vyskočila taková malá hláška od Adobe Flash přehrávače, zdali chcete připojit webovou kameru. Samozřejmě pokud máte notebook nebo pokud máte vestavěnou integrovanou kameru někde v tom čele toho monitoru, určitě se vám zapne automaticky. Samozřejmě zadáme allow, čili aplikovat. Pokud byste nechtěli zapnout kameru a sluchatka tak dále, dáte Denny, jenomže pro náš případ tohleto je prakticky nepřípustné, protože pokud chceme prezentovat, je zbytečně zadávat Denny a nepřipojit ty přístupné zařízení jako kamera, sluchatka a tak dále, protože prakticky bychom neodvysílali nic. Takže za tím účelem potřebujeme vždy allow. Tak tímhletím pádem se nám připojila kamera. Ano, vidíme se. Tak a teďka vám tu vyskočila další hláška, kdy se vás vždycky zeptá systém na to, zdali chcete vysílat transmisi, čili broadcasting okamžitě vaši prezentaci, anebo chcete ještě tuto místnost nastavit. Pokud dáte yes, tak v tomto momentě začíná být místnost přístupná pro veřejnost, čili můžou se do této místnosti přihlásit další hosté. Pokud zadáte no, tak ještě místnost není otevřená. Jste v ní pouze vy a můžete provést jakákoliv nastavení. My pro naše potřeby zadáme ještě no, čili ne. Tak ano, to je ono. A právě se nacházíme v rozhraní té místnosti. Tady na pravém boku vidíte seznam hostů, kde se vám postupně mohou přihlašovat lidé. Sledujete tady seznam návštěvníků. Prakticky to vyhovuje té vaší kapacitě, kterou jste zadali na začátku, takže pokud jste zadali maximum 50, může tu být maximálně 50 jmen.
Tak teďka se budeme trošku věnovat těm heslům, které jsou tady v prostředí toho uživatelského rozhraní prezentéra. Pojmenujeme si jednotlivě všechna ty tlačítka, aby jsme věděli, co k čemu slouží. Je to sice takové polopatické a doufám, že vás to neurazí, ale potřebujeme jednotlivě znát každé to tlačítko zvlášť. Když si tady kliknete na tu obrazovku toho prezentéra, na to, co snímá ta kamera, máte tady několik těch prvků. Tady to barevné políčko, to zelené, žluté až červené, to je zvuk. Můžete si ubírat a snižovat zvuk. Tady, jak vidíte, že ta střelka prakticky lítá dopředu, dozadu. A tak to je výška mého hlasu, jak se to postupně nahrává. To je jenom takový technický parametr, který můžete sledovat. Není to nějak přesné, je to pouze přibližná hodnota. A tady vedle máte to kolečko, to je kamera. Když na to kolečko zmačknete, kamera se vypne. Teďka to vidíte. Když se kamera vypne, objeví se logo, které jste si nahráli předtím v systému ve vašem účtu, čili logo, obrázek, který se po celou dobu prezentace bude zobrazovat na místě prezentéra. Takže ne každý to potřebuje, ne každý chce být vidět, takže si tam můžete zadat nějaký obrázek nějakého svého maskota nebo cokoliv, co potřebujete, a je vás pouze slyšet jako v rádiu, čili přenos zvuku. Nemůžete vypnout obojí dvojí funkce. Současně nejde vypnout i obraz, i zvuk, protože pokud byste vypli obojí, prezentace automaticky skončí. Broadcasting nebude fungovat. A proto doporučuji vždycky buď to jedno nebo druhé. Samozřejmě pokud máte zaplý obraz a nejde vám zvuk, tak to je taky na nic. Ti hosté z toho většinou nic moc nemají, takže většinou se předpokládalo, že buď to vám pojede zvuk a nebude vás vidět, anebo vás bude vidět a pojede vám zvuk. Takže tyto alternativy jsou praktické pro přenos. Takže kliknu na to znovu, kamera se znovu zapne. Ano, teďka už to je vidět. Takže tady máte další zajímavé tlačítko Record, čili nahrávání. Když kliknete na Record, začne se celá ta prezentace nahrávat a nahraje se přímo na server. A po dokončení vaší prezentace, když vypnete tuhletu místnost, se to sezení, ten prostor, kdy nahráváte, po ten čas, kdy nahráváte, dejme tomu, že vaše prezentace má třeba 60 minut, 1 hodinu, a nahraje se to na server v podobě datové stopy a postupně se ta prezentace zpracovává a za několik hodin potom je k dispozici k náhledu. Takže ve vašem účtu potom v poličku recording nebo tak nějak podobně najdete odkazy té nahrané prezentace. Ten odkaz můžete potom poslat dalším lidem, kteří neměli možnost se na ten webinář přijet podívat a můžou ho vidět potom ze záznamu. Tak, tady máme další potom políčko, to je Settings, čili nastavení. Tady máte položky jako Lock a Unlock, čili uzavřít a otevřít. Tady právě vidíte, zdali mohou na vaší místnosti participovat, čili sdílet další lidé ve vašem sezení. Vaše prezentace může mít maximální možnou kapacitu. Pokud si přejete zvýšit tuto kapacitu, dejte Allow Overage. Jak kliknete na toto tlačítko, kapacita se zvětší na maximum. Takže to teďka nebudeme používat, protože nebudeme brát maximum sezení ostatním prezentérům, protože by někdo potom neměl k dispozici v další sezení. My tady používáme teďka ten webinář pouze pro účely školení, účely offline tréninku, takže to by potom se někomu asi nelíbilo. Takže to zavřem, to je jenom takové menší funkce.
Teďka se budeme věnovat chvíli chatu. Můžete se kouknout tady na to políčko dole, kde máte položky text chat, question and answers, presenters only. Toto je oblast chatu. Znáte to z těch klasických chatů na internetu, znáte to třeba z těch komunikačních programů, jako je Skype a tak, vždycky nějaké políčko, kde vpisujete text a potom se odešle. Tady nahoře máte položku text chat. To je takový jazyk z menu s volbami, kde můžete ten chat nastavovat. Buď to si tady nastavíte privátní chat, zde můžete ten chat vyčistit od položek, takže je potom ta plocha čistá, můžete psát znovu. Vyčistíte tím i chat z těch záznamů, co vám posílají další lidé. Tady potom jsou zvukové potvrzení pro ten chat. To je taková doplňková funkce, já jsem ji ještě moc nepřišel na chuť. Vždycky vám to pustí nějaký zvukový signál, ale teďka přesně nevím, zdali to slyší pouze prezentér, nebo zdali to slyší i ti lidé. Je to takové nepraktické, když potřebujete pouštět nějaký zvuk a ještě vám do toho se objeví zvukový signál z chatu, takže já osobně tuto položku nepreferuju. Potom tu máte položku Only show private messages to me, čili ukažte pouze privátní zprávy mě, čili ne veřejně. A potom samozřejmě clear my chat, čili vyčistit můj chat. Takže to si vyčistíte pouze vaši chatovací plochu, ostatní členové ten chat vidí, ale vy si vyčistíte chat a můžete ho mít k dispozici dalším uživatelům, dalším návštěvníkům. Autoscroll, čili automatické načítání, automatické rolování. Když ten chat je více zaplněný, více lidí tam píše, tak se postupně ten chat roluje. Myslím někde od posledního k prvnímu, nebo obráceně, od prvního k poslednímu. Ten poslední věta, poslední člověk, který napsal něco do chatu, tak se objeví na konci toho seznamu a postupně se zařazuje jeden za druhý, takže automaticky se ten chat posouvá, což známe asi i z těch jiných chatů. Takže tady nahoře máte položky Disable chat a Enable, Question and Answer. To jsou právě formáty toho chatu, jak to může vypadat. Pak tu máte chat mode, čili mod chatu, jak by mohl vypadat. A potom máte Profanity filter, čili chatovací filtr. Koukněme se, jak by to mohlo vypadat v praxi. Vypneme chat. Když máte Disable chat, vypnete chat pro sebe i pro ostatní. Ten chat vůbec nejde použít, nemůžete tam nic napsat. Může se vám stát, že máte hodně lidí v té místnosti, nebo že během prezentace nechcete, aby vám lidé psali něco do chatu. Chcete mít takhle klid. Některé prezentéry to třeba znervozňuje, když jim lidé tam píšou otázky a oni potřebují svou prezentaci nejprve předvést a potom teprve pustit nějaké to fakfu a nějaké otázky veřejnosti, tak si ten chat vypnou. Samozřejmě my většinou při těch prezentacích máme vždycky otevřený chat, takže zadáme Enable. Ne, to jsme dali vedle, to je něco jiného. Ups. Koukám se, že jsme si vypli místnost. Tak, to se nemělo stát, ale nevadí, nahrajeme to znovu. Už jsme tam jednou byli, takže jo, to je dobrá věc, že se teďka ta místnost vypla, protože si můžete všimnout, jak to vypadá. Když se vám tohleto stane a vypadnete ze systému, buď to je nějaká bouřka, nebo vám dochází baterka na notebooku, vy rychle dáte zpátky notebook do napájení, pustíte trafem zase elektriku a zapne se vám Windows a internet, tak pokud se vám stane nějaký výpadek, tak si všimněte, že ta místnost, která je zapnutá, tak máte vždy intermeeting, čili meeting probíhá. Vás sice není vidět, vy na chvilku vypadnete, ale ta místnost jede dál. I s tím vaším časem, který je rezervovaný. Takže znovu se přihlásíte do svého účtu, není problém, nic se neděje. Kliknete na intermeeting a znovu by se ta místnost měla v pořádku nahrát.
Sice proběhne tam znovu to načítání, vyměna těch dat, ale nevadí, nic se neděje. Během té půl minuty, pokud máte tak vesměs seriózní internet, aspoň nějakých těch 57 až 50 mega, tak by se ta místnost měla znovu bez problému načíst. To je ono. Vypadá to přesně jako na začátku. Pokud tam máte více hostů, tak doufejte, že během té půl minuty vám ti lidé tam neodejdou, a pokud vydrží aspoň někteří, tak i při takovém menším výpadku se dostanete zpátky do vaší místnosti. Takže my dáme zase aplikovat všechny ty zařízení přístupné, jako je webkamera, sluchátka a tak dále. No, teďka nám trošku zamrzl Adobe Flash přehrávač. A to nevadí, ono to někdy trvá několik vteřin. Někdy záleží taky na tom, v jakou verzi Adobe přehrávače máte Adobe Flash Playeru ve vašem prohlížeči. Takže my dáme zase protože nechceme vysílat naživo. Živě, tak. Ano. Jsme teďka znovu, prakticky jsme zpátky v místnosti. Tak a koukneme se zpátky na ten chat. Předtím jsme si vypli ten chat mod. Dáme. Když máte prakticky ten chat mod, tak to je v té úrovni, že ten chat je vypnutý. Je zaveden jako klasický mod, ale je vypnutý. Tak teďka musíte ještě k tomu zadat enable chat, jakože ten chat funguje. Vidíte, co se stalo? Okamžitě se uvolnila ta plocha pro zapisování toho textu, takže teďka můžete, posunem to trochu dál, teďka na ten chat vidíte, měli byste vidět, tak se vám otevře to pole pro vkládání textu a můžete vesele psát. Vesele si píšeme. Tak a teďka vidíte, v jakých relacích ten chat funguje. Můžete mít prakticky dva základní formáty. Když dáte question and answer mode, tak to vypadá tím stylem, že vaši návštěvníci vám vytvoří otázku. V tom menším poli je prostor pro vložení té otázky. Člověk, ten váš návštěvník, klikne na create, čili vytvořit, a zeptá se vás na nějakou otázku. Jak funguje tato místnost? Dá uložit a tím prakticky odešle tu otázku do toho chatu. Když je ten chat ve formě question and answers mode, čili v modu pro otázky a odpovědi, tak vaši lidé přes to pole zadávání otázek pouze ty otázky tvoří a vy do toho psát nemůžete. Vy jako prezentér pouze ty otázky čtete a odpovídáte na ně. A to je takový ten zjednodušený formát, kdy nemůžete přímo ovlivnit to, jaké otázky vám tam lidé píšou. Je to taková ta zrychlená podoba. Vy si ten chat nastavíte touhletou podobou, průběžně vám tam lítají ty otázky a vy odpovídáte přímo z té plochy toho prezentéra, přímo v součásti té prezentace. A takže to je takový, já jsem nepřišel na tento mod nikdy na chuť, takže spíše používám tu obecnou verzi, takže ten klasický chat mode. Takže klikneme zase na chat mode a to je ten typický chat, jak jsme na něho zvykli. A tady máte 3 položky, buď to everyone, čili všichni, all presenters, čili všichni prezentéři, nebo vy. Vaše přezdívka je tady, čili momentálně moje přezdívka jako prezentéra. Když zadáte pouze Styford.cz, čili mě jako prezentéra, tak můžu psát pouze já.
Více účastníků nemá teďka přístup do chatu. Dejme tomu, že tenhle ten účet ovládá více lidí, že by vás bylo více prezentérů, třeba 2-3, každý by měl přístup postupně do té prezentace, tak byste dali all presenters a to, co teďka napíšete, tak uvidí pouze prezentéři. A to znamená to, a to je osobní privátní zpráva pro prezentéry. Dejme tomu, že jste 3 prezentéři, Tonda, Jirka, Pavel. Postupně prezentujete každý nějakou část té prezentace v tom webináři a každý máte nějaký úkol. Třeba Jirka si vzpomene, hele, Tondo, ukážím tam ještě tu druhou část té prezentace, tu jsme tam ještě neměli, a jelikož se potřebujete rychle s tím prezentérem spojit a on je na druhé straně nechcete mluvit, aby do té prezentace třeba nebylo zasahováno a mluví ten váš kolega, tak napíšete všem těch prezentérům zprávu a oni si to v tom chatu přečtou, pokud jsou dostatečně všímaví. Ale to se nic neděje, takže to je zpráva, která letí těm prezentérům a nevidí to ostatní lidé. Ale předpokládám, že většinou lidé prezentují sami, ti, kteří si tento produkt pořídili, tak tuto funkci nepoužívají. Potom samozřejmě everyone, čili všichni, takže vy si píšete se všemi naraz. A potom můžete kliknout na toho člověka daného v tom seznamu. Toto je samozřejmě prezentér a můžete s ním různě nakládat. Můžete dát disconnect, čili to znamená, že toho člověka vyhodíte z místnosti, vyčistíte mu status, nebo jsou tu další možnosti, jako vybrat jako speakera, nebo prezentéra, jak bych to řekl hezky česky, prostě prezentéra demontovat. Takže tu jsou ty feedbacky, ty rychlé statusy, které se objeví, když na vás ten člověk, prezentér nebo další návštěvník klepne. A to je taková vesměs blbůstka, k ničemu to moc nefunguje, je to jenom takový ten váš rychlý status, něco jako je na ICQ, když máte nějaký obrázek a u toho, co zrovna pociťujete a tak dále. A tady jsou ty statusy, že buď se vám to přepne automaticky, nebo si to tam zadáte sami a potom podle toho lidé vědí, jestli no, teďka se v tom opravdu řečeně sám nevyznám. Jestli jste v pohodě, přijímáte otázky a tak dále. Je tam více těch možností. No, ale to je takový parametr, který není moc potřebný k té naší práci. Takže teďka důležitější věc, abychom si to zase nevypli. Prošli jsme ten chat a ty další parametry. Teďka si koukněme na to, jak používat ten slideboard. A tady vidíte položku slides, čili prostor pro vysílání slajdu. Tady máte Content Library Options, čili takový ten jazyk, to rolovací menu, kde postupně přehazujete ty jednotlivé slajdy. Dejme tomu, já už jsem si tady nahrál nějaké ty slajdy. Jak se nahrávají slajdy, si ukážeme za chvíli. Tady si můžete podívat, když kliknu na jedničku, nahraje se první slide. Ale jak si můžete všimnout, tady toho parametru loading, postupně to celkem dlouho trvá. Když si nahrajete ty slajdy jednotlivě, třeba 20-30 obrázků a chcete to promítat jeden po druhém, tak buď to musíte zadávat ručně, že klepnete vždycky na ten další slide, nebo máte to automatické rolování těch slajdů, anebo si to nahrajete v PowerPointové prezentaci v Microsoftu. Čili v klasickém Microsoft Wordu, tam máte někde PowerPoint, uděláte si tu prezentaci ve formě PPT souboru a celou tu PowerPointovou prezentaci si nahrajete jako jeden slide.
A tady si můžete všimnout, kdybych chtěl přeskočit ty slajdy, jít někam dál, tak zase kliknu třeba na 7, udělám větší skok, když chci průběžně manipulovat s tou prezentací a různě si volit ta témata. Ano, ono je to možné, ale trvá to trochu déle. Pokud máte pomalejší internetové připojení, může to trošku znepříjemnit těm návštěvníkům život. Takže já jsem zvolil na prezentacích v poslední době právě tu variantu, že si to nahrávám do PowerPointové prezentace. Tady už nějaké máme přichystané. A koukám se, že teďka nemáme. Asi jsem si smazal. No, nevadí. Tak to právě nám může sloužit k tomu, že si ukážeme, jak to funguje. Když tady zajdete na konec toho seznamu, tak se vám ukáže ta značka Click here to upload content, čili nahráváme obsah. Objeví se vám takové obyčejné základní dialogové okno. Tak ano, už by to mohlo naskočit. Klasický výběr, kliknete do toho, otevře se vám náhled do vašeho počítače. No, trošku to trvá, to vyměna té paměti. Ano. Takže tady máme nějakou hezkou PowerPointovou prezentaci. Ano, doporučuji používat ty prezentace Microsoft PowerPoint 97 až 2000/XP, to je taková ta nejčastější varianta. Teďka mě tak napadá, pokud máte OpenOffice nebo StarOffice nebo takové ty jednotlivé různé konkurenční kanceláře Microsoft Wordu, samozřejmě přirozeně jsou to kanceláře, které používají jiný souborový systém, jinou koncovku pro ukládání těch prezentací, než potřebujeme my. Pokud nemáte tam tu konverzi těch souborů, co já vím, třeba OpenOffice, co vlastně používá OpenOffice. Nějaké to ODT, ale to je, myslím, textová varianta, tak si musíte převést vždycky ten soubor do PPT, čili PowerPoint. Kliknete si na tu jednoduchou prezentaci, dejme tomu, tady mám nějakou úplně mimo pracovní netematickou prezentaci, tak si ji zkusíme nahrát. Ano, tady to vidíte krásně. Když si nahrajete tu prezentaci, tak teďka nám to hodilo hlášku, že systém nemůže konvertovat a zpracovat naši prezentaci. To se taky někdy stane. Já jsem si vybral právě tu prezentaci s koncovkou PPS, tak to je asi špatně. Většinou jsem dával PPT, teďka si všímám, že to je trošku něco jiného. Nevadí. Takže upozorňuji hodit si vaši prezentaci do formátu PPT, to je jistota. Takže otevřu znovu dialogové okno. Tentokrát si už vyberu PowerPointovou prezentaci s koncovkou PPT, klasika. Takže zajdeme na pracovní plochu. To bych chtěla nějakou takovou tu klasickou. Koukám se, že nic nevidím. Ono, já mám těch prezentací více, ale musíme se trefit, takže
vybereme si PowerPoint. Vy samozřejmě to už budete mít určitě připravené, protože pokud chcete vysílat, tak máte těch materiálů více. Já samozřejmě jsem teďka 2 týdny žádnou tu prezentaci nedělal, takže většinou to nemám v podobě PowerPoint. Tady vidím jednu takovou krásnou prezentaci, zkusíme to, jestli to půjde, protože máme tady i náhled, mohlo by to být ono. Tak zkusíme, zdali se nám to nahraje, jestli to je PPT. Ano, takže prezentace se nahrává, vypadá to nadějně. Tady máte takovou malou hlášku, že prezentace mohou být do maxima 100 MB. Ano, prezentace je PPT, takže to vypadá, že to půjde. Jo. Prezentace je rozdělena na 7 podstránek, čili to vytvoří 7 slajdů. Takže se můžeme těšit na to, že pomocí jednoho souboru si vytvoříme seznam několika slajdů, které můžeme potom rychle promítat. Takže jen co se to uloží, jen co ta prezentace se zapíše do systému a konvertuje si to pro své potřeby, tak se vám automaticky ta prezentace nahraje na první slide. Takže kdekoliv se zrovna nacházíte na jakémkoliv slajdu, tak automaticky to přeskočí. Ano, tady vidíte, ta PowerPointová prezentace trošku déle možná se nahrává, ale potom se to krásně nahraje a je to celkem rychle k dispozici. A naskočí vám tady takové zajímavé tlačítko Preview Slides, čili prohlížet slajdy. A to slouží k tomu, že můžete těmi slajdy procházet docela rychle, protože v té paměti už je celý ten soubor nahraný. Takže když jdete na další stránky, takhle si to krásně můžete procházet. To je takový ten malý hledáček, ten malý náhled, a to vaši navštěvníci nevidí, jak to tím projíždíte. A vy si vyberete tu konkrétní stránku, dáte Select Slide a přeskočíte na tu danou stranu. Takže vidíte, je to paráda. Samozřejmě, když jdete pouze těma šipkama, tak přeskakujete na ty další slajdy. Ano. My jsme zrovna na konci, takže jak jste na konci, nejde to dál. Takže jdeme tady někde, jsme na začátku. Takže nahrajeme to na první stránku, první slide. A tou šipkou směrem vpřed jedete po dalších stranách. Krásně, paráda, můžete projet celkem rychle celou prezentaci, vaši návštěvníci to vidí úplně stejně, takže přibližně s tím 1sekundovým zpožděním se jim to takhle zobrazuje. Samozřejmě pokud vám třeba vadí, že se tady vidíte jako prezentér a chtěli byste tu prezentaci dát na celou plochu, tím pádem lidé nevidí vás, ale jenom tu prezentaci, a dáte si ten slideboard na maximum, čili maximis, a takhle krásně se ta prezentace celá rozjede. A zase, jak to máte v tom kompletním, v náhledu celý full screen, celoobrázkový náhled, takže fungují ty šipky úplně stejně, můžete to krásně přehazovat a ten hledáček vám taky funguje jako předtím. Zase projíždíte ty stránky, vyberete konkrétní stranu. Tak my si dáme Restore, čili dáme to do původního náhledu. Tak, a to by bylo asi tolik. Ukázali jsme si, jak nahrát prezentaci, jak nahrát slajdy. A samozřejmě se to zapisuje do té vaší Content Library, čili obsahové knihovny. Takže to by bylo tolik. Šipkami můžete chodit dopředu, dozadu toho seznamu těch slajdů. Tak, teďka se mi povedlo hodit nějaký slide omylem, to jsem ještě nechtěl. Vidíte, jak to zařízení je celkem citlivé, ta aplikace. Právě proto lépe pomaleji než rychleji a ono to funguje. No to už máme ten závěrečný slide naší prezentace. Ještě vám ukážu, jak funguje video. Pokud si nahrajete nějaké to video,
nějaké to video, konvertuje se vám do té podoby FLV nebo Schlagware SVF, čili to video toho flashového videa, jak fungují třeba weby na internetu. Objeví se vám takový jednoduchý malý přehrávač a tady máte zvukové nastavení dole, že můžete zvyšovat a snižovat zvuk. Mezitím vám tady najíždí taková tenká čára, taková zelená. Ono se to dostává, to vaše video, do mezipaměti. Nahrává se to, aby to bylo možné použít. Je to podobné jako u Windows Media Playeru, když se stahuje video z internetu, tak se musí také nahrát do mezipaměti, aby bylo možné vysílat. Jak se nahraje celá ta linie, tak ho můžete zapnout. Trvá to většinou několik sekund, zase v závislosti vašeho počítače a internetu podle té rychlosti. Takže nám se to krásně nahrálo a tady máte pouze nějakou tu hlášku, zdali má návštěvník vidět to video v momentě, jak se přihlásí do místnosti, anebo ho můžete obsluhovat vy, aby se to video zobrazovalo tehdy, kdy vy chcete. Tady máte takovéto malé zatržítko, takovou fajfku. Když to teda zatrhnete, tak vám to píše, video se bude běžet pro vaše nové návštěvníky, čili objeví se v momentě, kdy návštěvník vstoupí do místnosti, tak jako první se mu objeví tohleto video. A pokud to nezatrhnete, tak se to video objevuje všem tehdy, kdy chcete vy, čili v momentě, kdy na něho v tom rozbalovacím menu kliknete. A potom ho spustíte. Což je lepší, protože to můžete sledovat také společně s těmi lidmi a nepřekrývá se to s tou vaší mluvenou prezentací třeba. Takže ten malý text můžete takhle vypnout, já ho většinou vypínám a celý ten náhled toho videa se vám takhle zobrazí. Takže funguje to jako klasický Windows Media Player, všechny ty čudlíky, všechny ty vlastnosti fungují stejně. Tak to je ono, teďka se koukáte na to video, jak to vypadá. A pokud byste potřebovali ho zase maximalizovat, dáte ho zase roztáhnout na celou plochu, je to možné i postupně v průběhu toho videa. Sice se to trošku sekne, ale všecko je možné. Takže tady to krásně vidíte, tohleto video má 2 minuty. My si ho zase zmenšíme. To je to naše základní promoční video, které jsme vytvořili za tím účelem, aby to mohlo být vysíláno. A tak to by byly ty základní všechny varianty, takže ho vypneme nebo posuneme, je i možnost v průběhu ho posouvat. I když trošku se nám to seká, takže to nejde hned. Takže ho necháme asi běžet. Ono stejně má jenom necelé 2 minuty. Tady máte možnost vidět, jak to vypadá z úrovně toho prezentéra, jak se nadívá na to videa, a z úrovně potom návštěvníka to vypadá stejně, ale má to v trošku širším měřítku. Ještě bych chtěl upozornit tak na okraj, že ne všechny videosoubory můžete nahrát. Ten upload nebere všechny ty videoformáty. Většinu těch videoformátů, které jsou k dispozici, jako třeba MP4 a další takové ty častější formáty, které si ten webinář používá, vám to automaticky konvertuje do toho FLV a SVF. Takže za těmi účely vybírejte, prosím, udělejte si to video do několika formátů, vyzkoušejte si, co půjde, co ne, protože ne všechna videa vždycky fungují. Tak to by byly ty základní oblasti. To by byly ty základní oblasti a koukneme se na poslední část.
koukneme se na poslední část, což je sdílení pracovní plochy. Když dáte na screen share, tak to je oblast, kterou potřebujete pro sdílení pracovní plochy. Když dáte start screen sharing, tak se vám začne nahrávat oblast, kterou chcete uveřejnit. Když si překliknete na vaši pracovní plochu, v momentě, když vám běží loading, čili nahrávání, tak to, co vy vidíte před sebou, dejme tomu, teďka jsem přehodil na průzkumníka, tak to by teďka viděli lidé, kteří sledují ten webinář. Když to dám na pracovní plochu, lidé vidí vaši pracovní plochu. Vidí to v té oblasti toho slideboardu. Tak a poslední položka, která je taková docela důležitá, jsou otázky. Vložíte si topik, nějakou poznámku, máte tady ten interactive pool, ten váš prostor pro ty vložení dotazu. Ten topik, to je takové nadřazená poznámka, dejme tomu v dnešní otázky. A napíše vám třeba uložíte nastavení, save changes a vložíte ty jednotlivé otázky. Líbil se vám webinář? Rozuměli jste mu? A tak dále. A tyto otázky můžete vložit až do 5. Zase uložíte změny, save changes. A tady máte několik položek. Ne, to jsem zrovna nechtěl. A tady máte několik položek. Ukázat celkové výsledky, total, ukázat v procentech a ukázat pouze prezentérovi. Samozřejmě ukázat komplet je nejlepší. Když dáte begin voting, čili hlasovat, tak se to ukáže těm lidem na jejich počítačích a vám se postupně začnou načítat hlasy. V konečném výsledku potom uvidíte statistiku toho, jak lidé zodpověděli a kdo dal jaké otázce kolik hlasů. Na základě toho si můžete vyhodnotit ty otázky. A takže to jsou otázky v průběhu webináře nebo i na konci, záleží, jak si to potom nakoncipujete. Ještě takový malý technický parametr, tady nahoře vidíte ten Stiffer webinar Malrec 4, to je ten URL odkaz, který potom je k dispozici na internetu, když chcete lidem poslat ten webinář, aby se přihlásili, musíte jim poslat tenhle ten odkaz pro přístup na webinář. Takže to by bylo asi všechno, zase jsme si vypli tu místnost. A to jsou takové ty základní parametry a základní dispozice, jak ten webinář používat. Pokud mě potom ještě něco napadne, tak vám to dám k dispozici. Budu dělat ještě 3. díl toho webináře, kde si ukážeme, jak tu místnost objednat, jak ji jednotlivě nastavit a jak si zvolit pozadí, barvy, takové ty věci. Takže dneska jsme si řekli ty základní věci pro nastavení webináře. Takže těšilo mě, jsem rád, že jste u toho vydrželi a doufám, že nám zase trošku nekoliduje zvuk. Mějte se krásně, nasledanou.